Ahoj, máme tu další dámskou lyži, na kterých rádi jezdíme. Rádi je pro vás testujeme, abychom věděli, co dámám nabídnout. Jedná se o model Štekli Laser MX. MXO je taková, asi dá se říct, nejsportovnější lyže z dámské řady od Štekli, která je určena primárně na kratší a střední oblouky. A je to lyže pro, jak jsem říkal na začátku, sportovní lyžařky, které chtějí do lyží šlápnout, chtějí se svést trochu rychle a dynamicky. Ta lyže je úzká pod botou, široká na špici, to přehraní je velmi snadné, rychlé, je taková velmi dynamická ta lyže. Věřím, že sportovní lyžařka si na ní užije spoustu zábavy.